Teď nevím po tom příběhu pro děti, jestli vám svým kazaním taky nevyrazím dech. Protože mám trošku problém. Pokud nechci mít evangelikální kázání a mluvit o laciné boží milosti, tak mám opravdu problém. Protože když budu mluvit na téma nepokradeš, tak mnozí, kteří mne poslouchají a mají problém s tím, že sem tam něco si přivlastní, řeknou, tak on šije do mě. On mluví o mě. Pokud budu mluvit o cizoložství tak a flirtování, tak ti, kteří s tím mají problém nebo měli v minulosti problém, tak řeknou, on mluví o mě. Když budu mluvit o úctě k rodičům, tak budou mít problém ti, kteří nectí své rodiče a jsou proti rodičům nebo proti jednomu z rodičů a chovají se k ním neúctivě. Když budu mluvit proti alkoholu a kouření, tak si budou myslet ti, kteří s tím mají problém, že mluvím zase proti ním. Když budu mluvit o smíšených manželstvích, tak budou mít problém zase tím, kteří se do takového manželství dostali a budou mít pocit, že mluvím o nich. A když budu mluvit proti přejídání a škodlivosti síru, tak budu mluvit sám o sebe. A tak bych mohl pokračovat dále. Minulý týden jsem byl na návštěvě u bratra Kovačíka a bratr Kovačík, jelikož ví, že mám rád síry, tak mi začal přednášet o tom, jak jsou síry škodlivé a že bych s tím něco měl dělat. Neposlouchalo se mi to moc dobře. Proč myslíte? Proč se mi to neposlouchalo dobře? Protože ty síry mám rád. A tak zjišťuji, že každý z nás máme s něčím problém a je to jen otázkou, zda tento problém chci řešit, nebo ten hřích chci řešit a zanechat toho, nebo jej chceme mít rádi, oblíbit si to a budeme hledat důvody, proč to, co děláme, je správné a budeme to třeba hledat i v Božím slově. A tak zjišťuji, že se poslední dobou bojím hovořit Božímu lidu o nešvarech, které začínají být normální v Boží církvi mezi Božím lidem. A často slyším takovou obhajobu od lidí, kteří třeba byli napomenutí, že byli špatně napomenutí, bez lásky a nebo říkáme, co ty nám chceš mluvit, podívej se na sebe. A kolikrát mají pravdu. Doba se hodně změnila. Vzpomínám, jak moje babička mi vyprávěla příběh, který se zdál tady v modlitebně vo Vojkovicích. Byla to ještě stará modlitebna, tam, kde je nyní šatna, tak tam byl zbor. A tam měl kazání náš průkopník, který v podstatě ten zbor nechal vystavět na svém pozemku, bratr Ignác Koloničný. V té době byl starším zboru a měl kázání na téma nepřipodobňujte se světu tomuto. A nějak tak v půli kázání zavolal
dvě sestry, tam ještě stupeň nebyl, ale předkazatelnu. Jedna sestra, co měla sukni pod kolena a druhá, co měla sukni nad kolena. A přišli, aby přišli dopředu. A teď jim říká, těm členům, bratři a sestry, která z těch dvou je adventistka? Co si myslíte? Bylo tvrdé. Co myslíte, bratři a sestry, co následovalo potom? A nebo jsem si tak to přenes do dnešní doby. Co by následovalo teď? Tak přinejmenším by ten starší zboru byl pozvaný na výbor a tam by mu udělali ty, nebo by ho možná dali do kázně. Další věc, co by se stalo, ta dívenka by odešla ze sboru. A už by víc nepřišla. Jak to dopadlo kdysi? Dívenka přišla příští sobotu do sboru se sukní pod kolena. A jelikož jsem viděl, o kterou sestru se to jednalo, tak vím, že ta sestra byla velmi bohabojná do konce svého života a vedla i bohabojně všechny své děti a byla to velice skromná žena. Víte, trápí mě některé nešvary v naší církvi, ale taky i moje, se kterými si nevím rady. A tak chodím do přírody. Chodím večer, chodím někdy v noci a rozmlouvám s Bohem. A prosím ho o vedení našeho sboru, naší církve. A kolikrát Bohu vyčítám, proč mi dal takovou tu vlastnost, že já všechno vidím. A někdy to vidím i dopředu. Předvídám, co se může stát. Proč mě nenechal, jak třeba ostatní, že si toho nevšímají, že to nevidí. A je jim to jedno. A tak jsem to vyčítal Pánu Bohu. A přitom po jednom takovém problému, který jsem viděl v naší církvi, tak jsem si říkal, a mi už to je úplně jedno, ač si ostatní chodí třeba po hlavách. Mi to je jedno. Pane Bože, už nemám sílu nějak to řešit a ať si dělají, co chtějí. Já se za ně zodpovídat nebudu. A víte, přišla mi na mysl jedna věta, která se často používá. Používají to rodiče vůči svým dětem, když se třeba ožení nebo vdají. Nebo když si vyvolí svoji cestu. Tak říkají, je to tvůj život, dělej si, co chceš. A taky já jsem vyslovil tu větu, je to jejich život, ať si dělají, co chtějí. A víte, co mi přišlo na mysl? Co říká Kain, když se ho Bůh ptá na svého bratra? Genesis 4.9. I řekl Hospodin Kainovi, kde je Abel, bratr tvůj? Který odpověděl, nevím, což pak jsem strážný bratra svého. A přišla mi na mysl další pasáž z Bible. Ezechiel 3.18. Řeknu-li o svévolníkovi zemřeš, a ty bys nepromluvil a svévolníka nevaroval před jeho svévolnou cestou, abys ho přivedl k životu, ten svévolník zemře za svou nepravost, ale za jeho krev budu volat odpovědnosti tebe. Jestliže budeš svévolníka varovat
ale on se od své volné cesty neodratí. Zemře pro svou nepravost, ale ty jsi svou duši vysvobodil. Když se odvrátí spravedlivý od své spravedlnosti a bude se dopouštět bezpráví, položí mu do cesty nástrahu a zemře. Jestliže jsi v jeho hříchu nevaroval, zemře a nebude pamatováno na jeho spravedlnost, kterou konal, ale za jeho krev budu volat k odpovědnosti tebe. Jestliže bys však spravedlivého varoval, aby neřešil a on přestane řešit, bude žít, protože se dal varovat, ty jsi svou duši vysvobodil. Bratři a sestry, byl jsem vyzván, abych mluvil o jednom tématu. Některými z vás jsem byl vyzván. A vůbec se mi do toho nechtělo. Protože nevím, jestli to má vůbec smysl o tom tématu hovořit. A taky se udivuji nad tím, že se mezi božím lidem o tomto tématu bojím hovořit. Stalo se to před několika lety, když jsme jeli na volejbalový turnaj do Znojma a jel jsem s kamarády na ten turnaj. A teď nastala taková diskuze ohledně Vánoc. Jel s námi jeden bratr, který vehementně obhajoval slavení Vánoc. A tak jsme se mu snažili o tom vyprávět, odkud je původ, proč vlastně ty Vánoce vznikly a jaký to má smysl, to slavení Vánoc vůbec. Ale on vedl stále svou. Víte, ale čím nás nakonec ohromil? A bylo to takové jeho vyznání. Hoši, já vím, že máte pravdu, že je to pohanský svátek. Ale když mi se to tak líbí. A to je problém většiny z nás. Nás lidí, kteří nechtějí bojovat se svým hříchem. To je to, že si ten hřích zalíbili. Nebo že se jim to líbí. A teď to říkám obecně o hříchu. Nebo o zlozicích, které máme. Nejenom o slavení pohanského svátku. Mně se to líbí a je to pěkné, tak to musí být dobré. Protože Pán Bůh nám dává pěkné věci. A tak si hledáme cestu, jak si tento hřích, co se mi líbí, obhajit Biblii nebo citáty Ellen Whiteové. Víte, kdo měl v biblických dobách s tím problém? Mně se to líbí. Samson. Ale já nebudu mluvit o Samsonovi. Budu vzpomínat ještě jeden příběh. Co bylo na pohledění krásné. Tento problém měli už naši první lidé na této zemi. Genesis 3:6. Když tedy žena viděla, že onen strom je dobrý k jídlu a lákavý na pohled, strom žádoucí k nabití rozumu, vzala z jeho ovoce a jedla. Dala také i svému muži, který byl s ní, a on také jedl. Lákavý na pohled. Je zajímavé, že Satan zaútočil na první manželský pár na chuť síry, ale taky na pohled. Lákavý pohled, strom žádoucí. Víte, čím více studují Boží slovo, tak zjišťují, že Satan je mistr podvodu a falše. Nabízí nám škaredé věci nebo pěkné?
Když jsem byl malý chlapec, tak jsme šli jednou v zimě na procházku a teď jsme viděli za okny, protože v té době, když se Vánoce slavili, ještě to nebylo na zahradách a v oknech a na střechách a všude možně, kde to je teď, se blízká všelijaké světelka. Byly to za okny a byly tam vánoční stromečky, ale už i v té době pěkně svítili. A tak mě jako malého kluka mi to lákalo a díval jsem se do těch oken. A moje maminka to viděla a říká, líbí se ti to? Já říkám, jo, líbí se mi to. Protože se mi to opravdu líbilo. A v té době mi maminka, jsem ještě možná ani do školy nechodil, začala vysvětlovat, že Satan umí udělat krásné věci a že je to pohanský svátek, kdy je znesvěcen Pán Bůh. Já jsem tomu nerozuměl v tomto věku, ale věřil jsem svojí matce a tak jsem později ve škole neměl problém říct spolužákům a učitelům, že Vánoce neslavíme, když se mě ptali, co jsem dostal k Vánocům. O to víc mě překvapil v pozdější době článek našeho předního teologa, že mu to bylo nepříjemné, když se ho děti ptali, co dostal k Vánocům, tak si musel vymýšlet. Když jsem chodil do první třídy, tak paní učitelka vyzvala nás, abychom každý z nás zaspívali na stupínku, v rohu byl stromek, my jsme měli přijít na stupínek a teď jsme měli zpívat koledy. A já jsem žádnou koledu neznal, protože my jsme Vánoce neslavili. No tak, Kájo, pojď. Postavila mi na stupeně, já jsem nevěděl, co mám zpívat. Já říkám, já neznám žádnou koledu. No tak neznáš nějakou píseň? Tak co myslíte, co jsem zpíval? Nechte dítek jít ke mně, pravý Pán. A tam si můžete přečíst na nástěnce, na slajdu, jak to pokračuje dál. Já jim chystám v nebi krásný věčný stán. Tak vás sladce volá, dítky Páně hlas. O, kdož chtěl by dlít rychle, dokud čas. Hledejte jej pilně ve dnech mladosti, on vás obdaří pak věčnou radostí. Od něho se dejte poslušně vždy vést. Poznáte, jak věrný a jak dobrý jest. Vzpomínám na to, jak učitelka zůstala zaražena a volala pana ředitele, svého manžela. Bratr Bartek s nima velice nedobré zkušenosti, nebo měl kdysi, protože byl to tvrdý, hodně tvrdý komunista a vím, že i Láďa si vytrpěl taky. A víte co, já jsem tu píseň musel zpívat znova. A teď jsem viděl, jak ten tvrdý komunista pláče. Nevím, co to na něm zanechalo, nebo jestli nezanechalo. A teď bych chtěl pokračovat dál. A jak jsem už řekl, Satan je mistr v napodobeninách a falších. Satan umí zvlášť přitáhnout a držet, nepustit. A působí na nás různými lákavými a třpitivými předměty. Taky líbeznou hudbou. Možná, že jste si to neuvědomili, protože jste s tím neměli problém, ale můžu vám říct, že kdysi jsme byli na učilišti a pak jsme šli s Jirkou Klodou a měli jsme v kapse 2 koruny. A teď jsme viděli točenou zmrzlinu. No jenom za 2 koruny, ona stala 1,40 Kč v té době.
tak to jsme nemohli koupit. A tak nevím, koho z nás už napadlo, na náměstí v Místku byla kdysi Saska a tam měli jeden jediný automat. Dneska těch automatů je hodně. A on blikal světelkama a lákal. A my říkali jim, tak zkusíme tam dát ty 2 koruny, možná, že něco vyhrajeme a koupíme si zmrzlinu. A jsme tam ty 2 koruny hodili. No taky ráchod a teď se začaly sypat peníze. 32 korun jsme vyhrali. Teď co to bylo peněz v té době pro 2 kluky, kteří měli 2 koruny v kapse? Ty bylo tolik peněz. To bude zmrzlin. Víš co, ale zkusíme tam dát, jestli ještě něco nevyhrajeme. Bratři a sestry, koupili jsme si tu zmrzlinu nebo ne? Nezůstala nám ani koruna. A od té doby jsem poznal, jak Satan dovede lidi vtáhnout do svých osidel. A díky Bohu za tu lekci, protože můžu vám říct, že jsem dělal v jedné herně, byl tam mladý muž, který se velice rozčiloval, že nevyhrál. Kopal do automatu a já jsem té servírce, nebo nevím, jak to tam nazvat, té obsluze, říkám, jako proč ho nevyhodíte, když on vám to tady rozbije. Bylo 10 hodin ráno a ona říká, pane, on nám tu nechal, bylo to po revoluci těsně, jo? A on nám tu dneska nechal 60 tisíc, já si ho nemůžu vyhodit. Tak dovede Satan přilákat na různé světelka a vidíme to na diskotékách, na různých zábavách. A tak taky víme, že Satan změnil Boží zákon. Víme, že nahradil slavení soboty a ustanovil, kterou ustanovil Bůh, jako den odpočinku za pohanský den slunce, svěcení neděle. Víte, sobota byla takovým vrcholem stvoření, takový, jestli si vzpomínáte na přednášky bratra Dudy, takovým narozeninovým dnem. Co udělal Satan? Změnil Boží zákon skrze člověka za den oslavy slunce. A mnoho takzvaných křesťanů dnes nesvětí sobotu jako Boží den, ale pohanský den slunce neděli. Můžeme si otevřít Exodus 28, kde je napsaný Boží zákon a budu číst od 8. verše. Pamatuj na sobotní den, aby ti byl svatý. 6 dní budeš pracovat a dělat všechnu svoji práci, ale den 7. jednem odpočinku zasvěceným Hospodinu tvému Bohu. Nebudeš dělat žádnou práci. Ty, tvůj syn, ani tvá dcera, tvůj otrok, ani tvá děvečka, tvé dobytče, ani přistěhovalec ve tvých bránách. V 6 dnech totiž Hospodin učinil nebe i zemi, moře a všechno, co je v nich, ale dne 7. odpočinul. Proto Hospodin požehnal sobotní den a posvětil jej. Často jinověrci říkají, že sobota byla přibita na kříž, nebo vůbec Boží zákon, že byl přibity na kříž. Co na to Pán Ježíš? Najdeme si Matouš 5:17 až 20. Nedomnívejte se, že jsem přišel zrušit zákon nebo proroky. Nepřišel jsem zrušit, nebrž naplnit. Amen pravím vám, dokud nepomíne nebe a země, nepomíne ani jediné písmenko, ani jediná čárka ze zákona, dokud se všechno nestane. Kdo by tedy zrušil jediné z těchto nejmenších přikázání a tak učí lidi, bude v království nebeském vyhlášen za nejmenšího. Kdo by však zachovával a učil, bude v království nebeském vyhlášen velkým. Nebo pravím vám, nebude-li vaše spravedlnost o mnoho přesahovat spravedlnost zákonníků a farizeů, jistě nevejdete do království nebeského. Bratři a sestry, existuje naše země?
Existuje nebe? Existuje. Tak platí ten Boží zákon nebo ne? Ale Satan věděl, že v celé historii jsou lidé, kteří se nenechali zvyklat tím nařízením, že se má světit neděle a světili den ustanovený samotným Bohem, sobotu, který byl vydaný v zákoně na hoře Sinaj. Satan uvažoval, jak na ně, na ty lidi, jak je zlákat. Dostal dobrý nápad. Víte, a já se obávám, že mnozí z nás jsme mu skočili na lep. On si řekl, když se mi to nepodařilo změnit ten u těch lidí tu sobotu na ten první den slunce, první den v týdnu na den slunce, tak to udělám jinak. Sfalšuju falešný den narození Ježíše Krista. A zrovna to učím na den slunovratu. Den slunce. A udělal to velice působivým a krásným dojmem. A zase část lidí se na tento podvod nechala zlákat. Možná vnímáte i vy, kteří Vánoce máte za pohanský svátek, že svým způsobem se to dotýká i nás. Máme volno, v obchodech se koupí to, co se třeba přes rok koupit nedá, v obchodech zní lahodná hudba. A tak podleháme tak nějak vnitřně i my takovým těm kouzelným Vánocům, jak se říkalo. I když si myslím, že ta doba už je dávno pryč. Protože jestli jste ten týden šli nakupovat do města, tak bláznoství. Já jsem chtěl jít koupit chleba, nedalo se. Víte, lidé nebo Vánoce dostali takovou nálepku, že se všichni lidé chovají k sobě slušně, že se mají všichni rádi, jenom ten týden, nebo ani možná ten týden ne. A tak je to lákavé i pro ty, kteří vždycky Vánoce nic neříkají. A tak si všímám toho, že si často říkáme, a co je na tom špatného, že si sedneme a budeme vzpomínat na ten štědrý večer, to narození tohoto spasitele, Pána Ježíše. Vždyť přece třeba se věnovat dětem, manželce. Je to takové, zdá se, ušlechtilé. Ale bratři a sestry, jak to, že jsme my, někteří křesťané, vyměnili zahajování soboty, kdy tohle to všechno chce s námi náš Stvořitel zažívat, prožívat každý pátek takovou tu atmosféru rodinnou, s manželkou, s dětmi, za zpěvu našich hlasů, dětí. A podobně jako tento svět čekáme na Vánoce, abychom prožili nějakou zvláštní atmosféru. Proč jsme vyměnili 52 nebo 53 krásných pátečních večerů, které můžeme strávit se svým Stvořitelem, za jeden jediný večer u pohanského datumu a někdy taky symbolu. Ech.
Je zajímavé, a teď budu mluvit do vlastních řad, že spousta adventistů, kteří dali stranou rady ducha prorockého, a když zkazatelný občas zazní nějaký citát z ducha prorockého, tak pomalu mají osypky na svém těle, když to slyší. V období Vánoc dobře znají citát Ellen Whiteové a odvolávají se na něho. Přiznám se, že nevím, proč Pán Bůh nezjevil Ellen Whiteové skutečnou pravdu o Vánocích. Možná to může být, ale je to moje takové možná. To může být podobné jako příběh o Rechabických, kdy Jeremiáš dostal pokyn od Boha, aby jim dal napít vína v chrámě. Co udělali Rechabičtí? Řekl to prorok, řekl to Pán Bůh. Rechabičtí neposlechli. Jak je to možné? Protože Pán Bůh je zkoušel a oni ve zkoušce uspěli. Ale zpět k citátu Ellen Whiteové. Přečtu jenom část, která třeba mně úplně stačí. Oznámila jsem své rodině a přátelům, že si nepřeji, aby mi k narozeninám či k Vánocům dávali jakékoliv dary, pokud mi je nedovolí vložit do Boží pokladny na podporu misie. Duch prorocký dokonce hovoří i o dávání daru k narozeninám. Ale to je na další kázání. Možná bych mohl použít Ježíšova slova u Jana, u Jana 16. kapitole 12. verši. Ještě mnoho jiného bych vám pověděl, ale nyní by se to neunesli. Víte, já vidím velký úpadek naší církve ve více věcech, ale vzpomínám si na úkoly sobotní školy, kdy jsme ještě mývali nový úkol na jednu třídu, jak tady vystupoval bratr Ladek Vojnar. A on tam v té sobotní škole jednou řekl, začal hovořit, bylo to před Vánocemi, o tom, jak začíná být problém ze svěcení Vánoc a jak začíná v cizině se světit Vánoce. A vzpomínám si, jak někteří, ještě v té době mladí, vyskočili a říkali, co nám tu vykládáš takové hlouposti, že tam nás Německo nezajímá, až to tady bude u nás, tak potom budeme proti tomu bojovat. Bratři a sestry, a já čekám, kdy tito bratři začnou bojovat proti těmto pohanským svátkům. A víte co, zjišťuji, že se na to nějak nemůžu dočkat. A naopak vnímám, že pomalu a jistě podléháme všichni atmosféře Vánoc, a když ne my, tak naše děti. A pomalu odsouváme mezníky našich otců. Jak je možné, a to si vzpomínáte, mnozí z vás, když jsem chodil do mládeže, řešilo se tady jednou s jedním mladým mužem to, že nebude vystupovat na novoroční program, protože to považoval za pohanské. Jak je možné, že zhruba po 35 letech dnes ho vidíme u vánočního stromu s rodinou a stejně vehementně, jak obhajoval tady to, že novoroční program, že je to pohanské, tak stejně vehementně teď obhajuje slavení Vánoc. Jak je to možné? Co se s náma stalo? Děláme vánoční koncerty, které nemají nic společného s misijní prací. Děláme půlnoční zhromáždění, zpíváme koledy, děláme benefiční koncerty, kde oslavujeme falešný den narození Ježíše. Oznamujeme z našich kazatelen, že začíná čas vánoční, místo toho, abychom oznámili, že svět slaví pohanský den slunovratu. A co mě děsí?
Víte, zažívám takové zajímavé věci, kdy na jedné straně se odsuzuje, můžu říct to plným jménem, bratra Vargu, že vzpomíná židovské svátky. A že je připomíná lidu božímu. Neslaví, že je připomíná lidu božímu. A na druhé straně naši vedoucí slaví pohanské svátky a to je v pořádku. A tak se pomalu a jistě dostává do našeho podvědomí, že opravdu Pán Ježíš se v této době narodil a stává se opakovaná lež pravdou. Víte, když je začíná ta doba pohanského svátku, tak na mě to působí velice špatně. A možná, že mám podobně taky osypky na těle z toho, protože ať si otevřete jakoukoliv reklamu, tak je bráno Boží jméno nadarmo. A my jsme si tak nějak na to zvykli. Zesměšňováno. To ne, že, jenom na, že je bráno nadarmo, ale doslova zesměšňováno. V každém blahopřání, na co se kde podíváme, všude je Boží jméno bráno nadarmo. Potom další věc, co jsem si všimnul, mají to být svátky klídu a míru. Jsou to svátky klidu a míru? Víte, je zajímavé, že o Vánocích, a to je normálně ve statistice možno dohledat, je nejvíce sebevražd, protože se lidi cítí osamělí. Často se učíme v sobotní škole a učíme se i v dnešní době o hříších Izraele. A často nechápáme, jak mohli tak dalece zajít. Ale obávám se, že děláme úplně stejně, bo žijeme úplně stejně, neli někdy ještě hůře. Je zajímavé, že já to pozoruji i na sebe a děcka mi to občas vytknou, protože si pamatují moje postoje různé, že když stárneme, jako bychom ustupovali v některých věcech. Jako bychom ztratili ostražitost. A víme z Bible, že se to stalo mnoha izraelským králům. Přišel mladý král, který se bál Hospodina, nechal vysekat háje, zkazil vysosti, rozbíl to všechno, ty oltáře. Co se stalo, když se staral? Nechal je zpátky postavit. A to bylo u několika izraelských králů. Stavěl modloslužebné háje, které kdysi zbořil. Jaký byl příkaz, když Izraelité vstupovali do kanaanské země? 5. Mojžíšova 12.2. Naprosto zničte všechna místa, kde národy, které vyhaníte, sloužili svým bohům, ať už na vysokých horách a na návrších, nebo pod kdejakým košatým stromem. Co udělal Izrael? 2. Paralipomenon 28.4. Obětoval a pádil kadidlo na posvatných výšinách, návrších a pod kdejakým košatým stromem. Klademe si otázku, co je na tom špatně, když si vzpomeneme na Pána Ježíše. V té úvodní písni jsme zpívali, že máme každý den vzpomínat na Pána Ježíše. Nejenom jednou za rok.
Často slyším taky od obhajců Vánoc, že jsme se sešli jako rodina, četli jsme si z Bible a vypravili zkušenosti. Co je na tom špatné? Datum, bratři a sestry. A pokusím se vysvětlit, proč. Proč Pán Bůh určil Izraeli svátky a přesně určil i datum, kdy se mají slavit? Proč nám Pán Bůh nezjevil datum narození svého syna, když to bylo tak důležité? Proč se měli Izraelité varovat slavit svatky pohanů? Někteří obhajci Vánoci ale řeknou, my nemáme stromeček, nedáváme si dárky, pouze si uděláme večeři, posedíme s rodinou, s přáteli a vzpomeneme si na narození Ježíše. A je to jedno, jestli to je ten den nebo není. Trochu mi to připomíná zas oběť Kaina. Je to jedno, co budu obětovat, hlavně když obětuji. A taky mi to připomíná syny Aaronova, 4. Možíšova 10.1. Aaronovi synové Nadab a Abiu vzali každý svou kadidelnici, dali do ní oheň a na ní položili kadidlo. Přinesli před Hospodina cizí oheň, jaký jim nepřikázal. I vyšel oheň od Hospodina a pozřel jej, takže zemřeli před Hospodinem. Možíš řekl Aaronovi, toto mluvil Hospodin, na těch, kteří jsou mi blízko, ukážu svou svatost, před veškerým lidem osvědčím svou slavu. Aaron mlčel. 10. kapitola, 10. verš. Musíte rozlišovat svaté od nesvatého a nečisté od čistého. My jsme si řekli taková hloupost, no tak nezebrali oheň z oltáře, nebo já nevím, odkud to brali z chrámu a zebrali oheň od někud jinut, co na tom je špatného, oheň jako oheň. A tak i my si říkáme den jako den a dostáváme se na tenký led, protože není den jako den. Bratři a sestry, budeme dělat, co se nám líbí, nebo se budeme ptát Hospodina našeho Boha, co děláme a zdát, co děláme, je to správné? Odejdeme z dnešního kazání pohoršení nebo necháme na sebe působit Ducha Svatého? Vím, že to není tak snadné, protože možná, že i vaši rodiče nějak světili ty Vánoce. Možná, že už měli v té době nějakou tu větvičku, to zrnko diáně dávali na Vánoce, do svých domovů. Víte taky, co je zajímavé, že před 200 lety v Americe slavení Vánoc byl trestný čin. Protože pokladali to za pohanský svátek. Kde je Amerika dnes? Pohané měli dva takové bohy, které uctívali a většinou se to prolínalo společně. Byl to Baal a bohyně Astarot, Ištarat, nový překlad říká. Byl to Baal, to bylo svěcení boha slunce a potom byla to žena, svěcení bohyně plodnosti. A ty při těch svatcích se pak dělali různé orgie. A je zajímavé, že Satan vytvořil pohanský svátek, který nemá nic křesťanství společného, ale zaútočil i na židovský svátek slavení Velikonoc a vtlačil tam pohanské zvyky, jako je vajíčka, šlehání prutem, polevání vodou. Římanům 11.2. Bůh nezavrhl svůj lid, který odedávna znal. Znáte přece vyprávění písma o tom, jak si Eliáš Bohu stěžoval na Izrael. Pane, tvé proroky pobili a tvé oltáře zbořili. Zůstal jsem jen já a i mě usilují o život. Jak mu tehdy Bůh odpověděl? Ponechal jsem si 7000 mužů, kteří neklekali před Bálem. Stejně tak i nyní zůstala hrstka vyvolených milostí.
Je to díky milosti, ne skutkům, jinak by milost už nebyla milost. Co dodat? Izrael stále nenášel to, co hledá. Vyvolení toho dosáhli, ale ostatní byli zatvrzelí. Jak je psáno, Bůh otupil jejich ducha, jejich oči dodnes nevidí, jejich uši neslyší. A David říká, jejich stůl, ať se jim stane léčkou a pastí, kamenem úrazu a odplatou. Vánoce, oslava bále. Chcete se, bratři a sestry, připojit těm 7000, kteří nesklonili své hlavy před bálem? Chtěl bych to ukončit jedným biblickým prohlášením u Jozue 24.15. Pokud se vám líbí, vám ale nelíbí sloužit Hospodinu, vyberte si dnes, komu budete sloužit. Ať už bohům, který sloužili vaši otcové za řekou, nebo bohům Emorejců, v jejich zemi bydlíte. Já a dům můj však sloužit budeme Hospodinu. Moje přání je, aby jsme odcházeli s tímto heslem. Já a dům můj sloužit budeme Hospodinu. Amen.